posledních 15 minut jsme už nezasloužili, jako realit asi moc málo aktivně a z toho plynuli jejich šance nebo ty breaky a měli jsme to hodně otevřený. No. Co se sama stalo? Vlastně vedli jste 1-0, vypadalo to, že to máte dobře rozhraný, ale no, pak jste odešli. Po tom gólu jsme si přihráli, rádně přišli, že jsme si hráli, jsme hráli svou hru, podrželi jsme balon, ale pak tam přišly asi nějaké chyby a dostali jsme se pod tlak a potom se z toho vůbec nedostali. Vaše přehrávka, to měla stará geometrie, to bylo přesně. No, tak to vyšlo, tak to ani jinak nešlo. Tam byl ještě Miky, ale tam maso byl dobře rozeběhnutý, tak jsem tam dal. A vyšlo to. Možná ještě chystáte se do Jablonce, tak tam bude asi možná větší zima než tady na Vysočině. No tak já doufám, že se oteplí, jako má být hezky, ale no, tam to bude asi boj o body a ještě nejsme zachráněný, takže musíme makat. Kolik myslíte, že bude potřeba k záchraně bodů? Tak většinou se říká, nevím, těch 33 nebo něco takového, ale rozhodně nesmíme polevit a musíme makat furt dál a sbírat body. Tak z toho asi ty, dneska ty dva body chybí teda z tohle pohledu? Určitě, určitě. Jako ne, neříkám, že jsme s tím počítali, ale chtěli jsme urvat 3 body určitě. Děkuji, asi dám Pavlíkovi tam na vitrínu. Vele Vláži. To je masér Pavlík? Jo, Pavka Křížku. Proč zrovna masérovi? Ne, tak Bláža to tam dával. Aha. Harry jsem si teda odnes domů za hráče měsíce, já tam asi nechám, uvidím ještě. Ty jsi byl zraněný teďka, takže ti Masary pomohl nějak, nebo je to nějak cíleně třeba? No, tak taky mi pomohli, že jo. Co to vůbec bylo, že jsi teď nemohl? Měl tady pod kolenem vzadu nějaký zánět jsem tam měl, nějaký zmožděný nebo něco takového. Naštěstí je to dobré. Ten návrat výborný zase, gól. Tak mohlo by to ještě lepší, je. Už se ještě nějaký nahrát nemohl. Které jsme remizovali. Já jsem se díval, že jak zběžel, teda jak vzal ten gol, tak zběžel k tribuně, mával jsem někoho, to bylo nějak rodiče nebo? No, tak rodiče, přítelky jsem tam měl, ale tak celkově na fanoušky. Vy se od toho inkasovního golu přestali docela hrát, proč? To já právě vůbec nevím, tak podle mě od toho inkasovaného. Nevím, vůbec čím to mohlo být, ale nejhorší, že my už jsme pak nezahráli ani chvilku, až ty kaky konci, kdy Harry jsme mu dát góla ještě, jinak to bylo hrozné. Byl to po půlce už vítr v kabině, jsme se... Ne, to zase ne, ale řekli jsme si, že musíme zase začít hrát, držet balón, se nám nepovedlo. Takže bod teda dobrý, nebo? No, podle toho vývoje jo, ale nakonec jsme přece mohli vyhrát, no, ale jo, podle průběhu zápasu tak jo. Zdravotně už v pořádku úplně? Jo, už snad jo. A když tam ten míč letěl do brány, neměl jste ještě strach, že by to doběh ten... Já si to jako takhle nějak nevybavu. Od toho, co jsem, od té doby, co jsem vystřelil, tak si tak neuvědomu, až pak jsem to viděl v síti. A ta přihrávka byla asi jedna. Jo, to byla krásná od Janyho. Konečně mi taky nahrál. Masy Media teď skloňovala tvoje jméno se Spartou. No, to jsem taky četl Spartu. Ne, tak to je všechno na mém manažerovi. Až budeme zachránit, tak po sezóně se uvidí, co bude nebo nebude. Ty jako slavista, šel bys tam, nebo jsi slavistem si, ne? No, býval jsem, ale už mě to celkem jedno. A ty máš, dokdy máš vůbec smlouvu? Já, ty ještě na 2 roky. Dva roky, takže, ale nebránil by se s tomu nějak. Tak a uvidím, co bude posledně nebo nebude, tak jasný, že bys si chtěl posunout dál, jakože v tom fotbalovém vývoji. Na první fázi po zápasové tiskové konference, na první části, vítám zde hostujícího trenéra Ludka Klusáčka, dobrý večer. Dobrý večer. A nejdříve bych ho poprosil o zhodnocení utkání, pak bude prostor pro vaše dotazy. Bylo to utkání 2 rozdílných poločasů, v první měla navrch Jihlava a já musím říct, že tam jsme měli trošku štěstí, že jsme to přežili a v závěru se nám podařilo srovnat na 1-1. Na druhém poločasu se nám podařilo dostat tu aktivitu na naší stranu a dostávali jsme se i do šancí, ale pak úplně v tom samotném závěru utkání jsme přežili dvě 100% šance Jihlavy, ale nicméně přesto si myslím, že ten bod a ta remíza je zasloužená. Děkuji za zhodnocení a nyní je prostor pro vaše dotazy. Jestli nějaké jsou, jsme většinou zvyklí, že nějaké dotazy jsou. Co tady v tabulce, co to udělá s Jankou, napovědělo vám to něco, nebo tady tenhle ten výsledek? Je to určitě cenný bod, nicméně pro nás bylo klíčové to minulé utkání, které se nám podařilo zvítězit a dostali jsme se vlastně do kontaktu s celým tím spodkem tabulky a tenhle ten bod nás zase přiblížil k té záchraně o kruček blíž. Děkuji, další dotaz.
asi už nebudou... Tak samozřejmě, já jsem rád, že upozorňoval, že tohle bude hodně těžký utkání, což se potvrdilo. Myslím si, že jsme viděli dva rozdílné poločasy. Myslím, že v prvním poločase jsme hráli poměrně slušně směrem dopředu. Měli jsme tam dobrý akce, kterou jednu tu akci jsme zakončili brankou po dobrým založení toho útoku. První poločas prakticky do té, než jsme dostali tu branku, tak jsme byli herně, myslím si, že jsme navázali na ty předcházející zápasy. A znova jsme se dostali prakticky v tom domácím zápase do vedení. Já jsem si myslel, že prostě to hráče uklidní. Pak jsme dostali ve 39. minutě nebo ve 40. branku, samozřejmě krásná střela, která už možná měla skončit brankou, ale víc mě mrzí, že jsme nebyli u toho míče odraženého, který se vrátil do hry první obránci. Ale to je ta výhoda toho útočníka, že ten má ten instinkt a jde tam trošku dopředu. Takže ten poločas skončil 1-1 a do druhý poločas prakticky úplně jiná tvář. Myslím si, že jsme v druhém poločase od té 60. minuty jenom bránili. Soupeřovi jsme prakticky připravili 3 šance po našich chybách, který jsme vytvořili. Situace, která se opakovala proti Mladý Boleslavi, kdy jsme zahráli malou domů a poslali jsme prakticky soupeře do vyložené šance. Naštěstí jsme to hasili, takže druhý poločas z naší strany byl hodně špatný, ustrašený. Teď jsem to hráčům řekl, protože jsem je na to upozorňoval, že Bohemka je agresivní tým, který potřebuje body stejně jako my, ale nabádal jsem je, že porazili minulým kole Teplice bojovností, přístupem, nasazením. Nechci říct, že by hráči to vypustili, ale prostě nenavázali na ten první poločas. V tom druhém poločase jsme hráli prakticky na dva útočníky a to je to, co spousta lidí, proč nehrajete na dva, proč nehrajete na tři. A ono někdy hrajete na jedno a je to lepší než na dva. Ale musíme spadnout zase na sem. My už jsme mysleli tady, že už najednou můžeme hrát Champions League, musíme pracovat dál, máme 31 bodů, což je málo a nemůžeme být naštvaný. Naštvaný můžu být já na hráče, musíme pracovat dál, připravit se a že by to šlo růžově tak, jak jsme si mysleli, to nejde. Nejde a nepůjde. A pokud nebudeme, se nevrátíme znova k té pracovitosti a přístupu, nechci říct, že ten přístup by byl špatný, ale pokud budeme ustrašený a budeme se bát, tak si myslím, že bychom se vraceli někam, kam nechcem, ale celkově si myslím, že ta remíza asi průběhu zápasu odpovídá. Děkuji za úvodní hodnocení, vážení, teď je prostor pro vás, ptejte se. Nerado, já se tam, jak to bude s volným hráčů, teda průle práce zítra? No, já si myslím, že jsou Velikonoce, ať si odpočinou a sejdem se. O Velikonocích, tak aby jsme na tohle to zapomněli. Samozřejmě já už nebudu dělat tresty, ale řekl jsem hráčům prostě, aby si vyčistili hlavy, popřemýšleli o tom, užili si rodin a po Velikonocích nás čeká znova práce. Máme posledních 5 zápasů a věřím tomu, že tohle to ten druhý poločas by byla výjimka a že se vrátíme znova k té poctivé práci, kterou jsme nastolili a těch 5 zápasů, které nám zbývají, uhrajeme těch bodů co nejvíc. Děkuji, další otázka. Teď chlap před koncem 8 bodů náskok na zestupovníčky, ty týmy pod váma hrajou mezi sebou, takže jste relativně v klidu. Nebo... Ne, ještě ne. 32 bodů jsem říkal. 32 bodů, jak nebudete mít, tak nemůžete jířit jistotou, ale já si myslím, že samozřejmě nějaký náskok máme a máme 5 zápasů a bylo by špatný, kdybych nevěřil, že v těch 5 zápasech neuspějeme. Děkuji, další otázky? To všechno. Děkuji.